Krásný den vám přeji u výukového videa. Tý si pokusíme nahrát si nějakou novou mapu do počítače. A při té příležitosti zjistíme, že tam bude nějaký problém. Dost moc krát jsem doporučoval program AppTools, tak zrovna dneska se nám bude hodit. Vidíte u mě na ploše. Momentálně mám program OMSI opětovně čerstvě reinstalovaný, takže mám jenom tyhle dvě mapy. To znamená, že mám velmi málo scenery objektů. Až úplně neuvěřitelně. Tím pádem ani spiny nemám. O texturách nemluvě. Tak si zkusíme nahrát novou mapu. Mám tady připravenou mapu, která ještě není veřejně dostupná. Je to Bratislava 2008, ale je to ta nově stavěná. Tak si ji pojďme nahrát do programu. A já teď udělám umyslně tu chybu, že zapomenu nahrát scény na objekt, aby ta chyba byla výraznější. Mám tools už mám připravený, takže se podíváme, jak to bude vypadat. Mapa je nahraná. No a základní práce s MapToolem je hrozně jednoduchá. Vyberu mapu, kterou jsem si nově nahrál a která mi nefunguje. A podívám se na výsledky. Tak, zatím je mapa ještě krátká. A chyby tam očekávatelně máme. Takže v chybějících objektech se nám nesmí ukázat nic a v chybějících spalinách se nám taky nesmí ukázat nic. No a my se můžeme na to podívat, co nám chybí. A tady už narážíme na určité vzory, takže ve scénery objekt nám chybí nějaké objekty. No, paničku, moce kartofel farm tam nám chybí. A chybí nám i spíny. No a teď je čas dát na první doporučení. Tak tedy pro správnou funkci jakékoliv mapy se doporučuje mít tyto mapy. Pokud chcete, aby vám fungovaly české mapy, doporučuji jednoznačně AFG Prague Citybus neboli Linku 235, Kojetice, Dolní Kounice. A uviděl jsem i dost map, které chtějí objekty z velkých opatovických dnic. Polské mapy, tam je situace jednoduchá, Prah Štětín, Vítýn Štětín, Starachovice. Občas jsem už viděl mapu, která chtěla Lublin. No a samozřejmě, pokud máte kole, tak vás čeká stahování mapy Everlinci-Shenau, ale bohužel si také zakoupit add-on NF6T. No my se pojďme vrátit na naši mapu. Dohrajeme si tedy scénary objekty. Se nám F5, se nám doplní, no jo, ale když jsme ten MapTools už nejednou pustili, tak musíme vypnout a pustit znova. A zase si zkoušíme MapTools. No a vidíte se sami, že po přečtení pokynu k mapě se nám počet chybících objektů snížil ze 170 na 152. A teď se ale pojďme věnovat tomu, co potřebujeme vidět. Takže jednoznačně vidíme, že ze strany objektu nám chybí právě mapa 251 velké potenci knínice. Tak si ji budeme muset stáhnout. Placený addon Gladback. Tak ten musím zaplatit a stáhnout. Tady je právě zmiňovaná mapa AFG
reaguje Citybus 235, ale to už vidíte, že už je to trošku kritický. Je to bohužel o zkušenostech. No a chybí nám objekty z Bratislavy, tedy z původní mapy Bratislava, takže budeme stávat i objekty z původních Bratislav. Případně by nám možná pomohl mapa Autoslava. Tady se nám dokonce potkala připravovaná mapa Brno-Šaliny, což mě teda velice překvapilo. No a pak samozřejmě české objekty DL16 a ještě nějaké drobnosti, právě Kartoffel Phantom, takže nám chybí i mapa Eberlincí. Tady slibovaná mapa Kojetice, MC.cz. A dokonce i něco s Ústí nad Labem, no tak to je masakr. No, takže já jdu stahovat a vy to budete mít hodně rychle, protože uděláme střih. No a jak to tak bývá, občas se dostanete do slepé uličky. Takže v mém případě, protože jsem obdržel rozpracovanou mapu, tak je jasné, že autor opomněl zavalit určité objekty. Občas se to stane, no a protože se nám to stalo takhle trošku nevhodně, tak si pojďme zprovoznit jinou mapu. No a jednou z map, kterou si zprovozním určitě rád, je mapa Autoslava. Tedy prozatímně největší mapa tramvajová. Tak se na to pojďme podívat. Budu tedy poctivě přehrávat Autoslava. Na rozdíl od vás mám mapu ještě rozdělenou na peče. No ale tady zrovna se děje to, že autor přibalil objekty opatujíc knínic, přestože je mám na jiné mapě. A tady naštěstí ten objekt je skoro stejný, byť se liší o hodinu, to je taková občas finta, kterou vám počítač ohlásí, když nesprávně nabere časové pásmo, ale já v tom případě dávám přeskočit vše, budu věřit té verzi, kterou jsem si nahrál já. Přeskočíme všechno. No a tím, co se na to bude kopírovat, všechny ty soubory této mapy, tak já se připravím patch. A zase budeme kopírovat. Já vám to zase ustřihnu, ať to není tohleto video moc dlouhý. Tak a kopírování mapy Autoslava už je skoro na konci. Tady se nám kopíruje announcement, tady se nám kopíruje nejnovější verze mapy. Takže si zatím připravíme map tools, ale pustíme ho natvrdo, až se to nám to dohraje. Počítač na nás nemá čas, je to na něj moc toho kopírování, takže zkusíme Autoslavu. A vidíte, že to už je oproti té rozpracované Bratislavě trošku větší na tajly. Když si to představíte, tak je to 343 čtverečků o velikosti 300x300 metrů, když bychom převedli mapu na originál. No a vidíte, že těch objektů nám tady zbývá docela hodně. Já už jsem si tady zase začal kopírovat. Takže se nám to tady za chvíličku doplní a zkusíme to znova. A
ale vidíte sami, těch objektů, které občas některé hry na té mapě potřebují, těch je opravdu hodně. No a my jsme na konci zprovozňování mapy Autoslava, nahráli jsme si všechny podmíněné soubory z mapy Autoslava, což znamenalo nahrát si i Bratislava Pack, ale to píše autor návodu. No a samozřejmě, co čert nechtěl, ještě někde se nám něco ztratilo. Je to jeden jediný objekt. A teď samozřejmě, pokud se na tohle stane, tak můžete tu mapu zkusit pustit, že ten objekt může být nedůležitý a mapa může najet, takže třeba někde neuvidíte kytičku. Jako přiznám se, že ten konkrétní objekt mi musí chybět už strašlivě dlouho, protože ani v odložených souborech ten soubor nemám, takže jako je jasné, že to bude fungovat i bez něj. Guterwagen. Ten dresář by musel být někde tady, ale není. Takže já jezdím bez tohoto objektu a mapa Autoslava funguje. V tomhle bodě se tady s vámi rozloučím. Já jenom dodám, že nahráním objektů chybějících příprava mapy nekončí. Ve starších videích série Jak na to je ještě napsáno, že bychom si měli zkontrolovat i další soubory mapy. Takže namátkou jmenujeme Parklist a E-list a zkontrolovat si, jestli opravdu všechny vozidla máme a za ty ještě nemáme stahovat další a další objekty, které ale už MapTool neumí odhalit. No a já se s vámi pro toto chvíli loučím. Popřeju vám krásný zbytek dne. A snad jsem vám tímhle videem trošku pomohl, i když sám cítím, že by to šlo říci možná jinak, lépe a radostněji.